Včera jsme si představovali odchod Lukaka z Evertonu do Manchesteru a dneska to budeme mít na opačný trase. Rooney totiž přestoupil z Manchester United do Evertonu. A my si vysvětlíme, proč si Rooney vybral právě Everton, respektive proč musel odejít z Manchesteru, jak se Mourinho chová ke klubovým legendám. Porovnáme si Lukaka právě s Rooneym a celkově si ukážeme, jaký přínos by mohl mít Rooney v Evertonu a na závěr klasicky si ukážeme sestavu, s jakou pravděpodobně bude nastupovat Everton v následující sezóně. Nejdříve se zaměřím na to, proč musel odejít z Manchester United a odpověď je celkem jednoduchá, protože už za Moyese v jeho druhé polovině působení Rooneyho výkony nebyly na takový úrovni, respektive oni už nebyli za Fergusona, ale první polovinu sezóny pod Moyesem byly ještě vynikající. Ale druhou polovinu ušly jeho výkony dolů a za Van Gaala už to bylo hodně špatný. Takže já už jsem očekával minimálně Rooneyho posazení mnohem dřív, jenže jak Moyes, tak ani Van Gaal neměli dostatek odvahy posadit kapitána a největší ikonu klubu, největší aktivní ikonu klubu, protože samozřejmě v United je spousta hráčů, kteří jsou mnohem důležitější než Rooney, ale z aktivních hráčů nikdo důležitější nebyl a Rooney byl právě to číslo jedna, což mu možná ve spoustě věcí tehdy pomohlo a určitě uvidíme na internetu spoustu obrázků o tom, jak Mourinho ničí legendy, ale úplně reálně, když Mourinho přišel do United, tak Rooney byl pro něj číslo jedna na pozici podhrotu. Pod Zlatanem byl číslo jedna Rooney, dostal přednost před Matou, před Mickeym, před všema. Ale postupně Mourinho viděl, že ty výkony zkrátka nejsou na úrovni, která sluší základní sestavě Manchester United. A to byl hlavní faktor, proč ho Mourinho musel posadit na lavičku. A ve zbytku sezóny buď střídal, chodil na závěry zápasů, nebo když hrál od začátku, tak to většinou nebyly úplně ty nejdůležitější zápasy. Každopádně pořád mu Mourinho dával podle mě až moc příležitostí. Na můj vkus by těch příležitostí si ani tolik nezasloužil. Takže z mýho pohledu je to zkrátka přirozený vývoj, protože výkonnostně už na ten level neměl a Mourinho není trenér, který by si koukal na jména hráčů a to by mu stačilo. I když Rooney byl bez sporu jeho velký oblíbenec, tak nakonec ho posadil na lavičku a myslím si, že to je přirozený vývoj. Jak z jeho příchodu bude ale těžit Everton? Otázkou je, kam s ním Koeman počítá, protože na podrotu má Barkleyho a jako klasický útočník není Rooney dostatečně efektivní. Porovnání s Lukakem je alarmující vzhledem k rozdílnému věku obou hráčů. Pokud se podíváte na statistiky, které máte na obrazovce, můžete vidět, že i v letech, kdy měl Rooney zažívat vrchol kariéry, byl v takzvaném ideálním věku, tak jeho herní výkony i střelecké výsledky měly od ideálu hodně daleko. Ferguson ho chtěl prodat v jeho poslední sezóně, protože viděl, že přibližně kolem 26 let zažil svůj vrchol. On to potom potvrdil i v jednom rozhovoru a fanoušci ho dokonce vypískali při předávání medaile pro vítěze premiéry, což se nikomu nikdy předtím nestalo. Každopádně přišel Moyes a ten příběh už potom známe, ale do toho se nechci zamotávat. Podstatný je, že Rooney mu je sice 1,30, ale i když to může znít hodně divně, tak mu už táhne služebně na 630. Momentálně má Rooney odehraných 755 zápasů v klubu i v reprezentaci dohromady a pro srovnání podobných čísel dosáhl Scholes nebo Terry ve věku 630 let, Shearer a Bergkamp ve 34 letech. Takže OK, Rooney mu je sice 31 let, ale služebně už je mnohem starší, než se nám na první pohled může zdát. Když vedle Rooneyho se v Manchesteru vystřídal Nistelrooy, Saha, Ronaldo, Tevez, Berbatov, Chicharito, Van Persie a naposledy Ibrahimovic. A všechny tyhle hráče Rooney dokázal přežít. Rooney určitě nenahradí gol Lukaka a myslím si, že ani Koeman není tak naivní, aby si myslel, že Rooney dokáže střelit 25 gólů v Premier League, jako to dokázal v minulý sezóně Lukaku. To je podle mě úplně nereálný pro momentálního Rooneyho. Ale Koeman moc dobře ví, proč si Rooneyho do týmu vybral. A samozřejmě, co nás první napadne, je velký jméno a určitě to mělo svůj vliv. Protože Rooney, ať se nám to líbí nebo ne, tak je symbol Anglie. Je symbol anglického fotbalu, ať už tý pozitivní, tak i negativní stránce. Každopádně nějakým způsobem ukazuje obrázek Anglie
A to je jedna věc. Mediální zájem o Everton se samozřejmě zvětší. Mnohem víc lidí se bude chtít vidět Everton. Fanoušci budou nadšenější, spoluhráči budou motivovanější. A zároveň pro Everton momentálně bude mnohem jednodušší nalákat nějaký nový hráče do klubu na vidinu, že budou hrát právě s Rooneym, protože Rooney je osobnost a je to určitě hráč, od kterého se můžou spoustu věcí mladí hráči naučit. Takže tohle je jedna z věcí, na kterou by Everton mohl nalákat další zajímavý hráče. Klidně na ten post útočníka, který pořád potřebují vyplnit. A další věc, což je extrémně důležitá, je vítězná mentalita. A Rooney zkrátka je vítěz. Rooney je vítěz, je zvyklý vyhrávat trofeje a určitě nepřišel do Evertonu hrát o 7. místo v lize a radovat se, že skončili 7. Tohle určitě není něco, co Rooney chce. A jasně, ani on nečeká, že by vyhráli ligu, ale je to tady o tom, že mají šanci v těch pohárech a já si myslím, že úplně reálně je možný, aby Everton v následujících letech vyhrál nějaký domácí pohár nebo Evropskou ligu. Ale je to jenom o tom, samozřejmě potřebují toho útočníka, který momentálně chybí a góly Lukaku budou chybět, ale jinak si myslím, že Everton má momentálně hodně silný tým, který může být v budoucnu dost nebezpečný, i když nemyslím si, že mají na tu top 6. Každopádně tohle je další věc, kterou Rooney do klubu přinese. Vítězná mentalita, kterou může strhnout a může s ní motivovat i ostatní spoluhráče. Což je něco, čímž Rooney může hodně přispět, protože hráče okolo něj, on dokáže udělat, aby hráči okolo něj hráli líp. Co se týče taktického hlediska, tak první variantou je rozestavení 4-2-3-1. Ale to si nemyslím, že je ideální, protože na podhrotu je jediný místo, který zaujme Barkley a Rooney zkrátka nemá momentální kvality, aby nahradil v základní sestavě Barkleyho. To je prostě fakt a pokud Barkley zůstane, tak Rooney by v tomhle rozestavení nehrál. Jasně, tam dal jsem ho tady do útoku, ale nemyslím si, že Rooney je ten hráč, který by měl právě táhnout Everton za nějakým vítězstvím v poháru. Potřebuji opravdového golostřelce, který je zvyklý dávat góly a Rooney už to zkrátka momentálně není. Neříkám, že nemůže chytit druhý dech v Evertonu, může, ale hodně by mě překvapilo, pokud by byl schopný zopakovat gólový výkony Lukaka. A pokud to nedokáže, což jsem o tom přesvědčený, tak právě Everton potřebuje někoho, kdo Lukaka aspoň z části nahradí. Druhou variantou a mnohem reálnější rozestavení 3-4-3, což by bylo ideální jak pro Rooneyho, tak pro celý Everton. Protože pokud se podíváme na stavbu kádru Evertonu, tak vynikají dva krajní beci. A oba dva jsou vynikající v útočení. A jo, jsou dobrý směrem dozadu, ale v systému se třemi stopery by měli mnohem víc prostoru na to útočení, protože by byli krytý jedním stoperem navíc. Což oběma by podle mě vyhovovalo, plus by dával mnohem větší smysl nákup Michaela Keena. Takže myslím si, že rozestavení 3-4-3 by mohlo být pro Everton to správný a stejně tak i pro Rooneyho, protože v momentální fázi je pro něj mnohem přirozenější, aby nastupoval na podrotu, kde dokáže mít větší vliv na hru, než jako osamocený útočník, což je post, který podle mě už pro něj úplně není. Ale nabízí se tady zase jedna otázka. Ano, pro Rooneyho super post, vedle Barkleyho na 3-4-3 jako druhý podrod super, ale je tady otázka, že vlastně na ten jeho post Barkley má místo jasný, ten hraje skvěle, ale co se týče vedle něj, tak vlastně na jeden post by konkuroval Rooneymu Bolasí, Miralas a nově příchozí Sandro, což není úplně malá konkurence. A jsem sám zvědavý, jestli si Rooney dokáže udržet místo v základu, nebo jestli je bude Koeman rotovat, případně jak to bude celou sezonu probíhat, ale uvidíme, je to zajímavý. Každopádně Everton má hodně široký kádr, respektive na jejich poměry mají hodně široký kádr. Příchod Rooneyho teda dává určitě smysl z obou dvou stran, ať už se bavíme o Rooneym, který by v Manchesteru tolik nehrál, anebo o Evertonu, který prakticky zadarmo získal hodně kvalitního hráče, a především obrovskou osobnost a nevím, jestli úplně říct ikonu klubu, protože nehrát v klubu moc dlouho, ale minimálně ikonu anglického fotbalu. A myslím si, že ještě dvouletá smlouva úplně ideál. Je to pořád v rozmezí, že pokud by
Rooney navázal na svoje výkony z Manchesteru, který byl hodně špatný v posledních letech, tak by zkrátka byl v klubu 2 roky a je to v pohodě. Případně pokud by chytil druhý dech, tak by mu smlouva mohla být prodloužena a třeba v Evertonu zůstane i díl, kdo ví. Každopádně určitě z obou dvou stran tenhle přestup dává smysl. A ještě bych se rád zastavil o Evertonu, protože hodně se mi líbí jejich přestupy, ale zase nemůžu udělat přestup o každém malém klubu, protože zkrátka neviděl by to dostatek lidí. Takže to zhrnu aspoň teďka v závěru. Podle mě Everton na přestupovém trhu se chová fantasticky tohle léto, protože Pickford za mě osobně nejlepší brankář Premier League v minulý sezóně. Everton měl problém v brance, koupili Pickforda, takže skvělý nákup. Stejně tak nákupy Kina, Klasena nebo Sandra dávají určitě smysl. Všichni čtyři jsou mladí, talentovaní, mají všechno před sebou a to jsou podle mě hráči, na který by se měl Everton zaměřovat. Plus, když k ním prakticky zadarmo dotáhnete Rooneyho, který je může nějakým způsobem mentorovat, ukazovat jim, že se nemusí hrát jenom o to 6., 7. místo v Premier League, ale že se může jít víc po těch trofejích, víc do těch pohárů a to je mentalita, kterou podle mě tyhle hráči potřebují a Rooney pro ně bude velkým vzorem. Takže dneska je to vše, Rooney mu přeju všechno nejlepší a doufám, že v Evertonu chytí druhý dech a s váma se zase těším u dalšího videa, asi se podíváme možná, koho koupila Chelsea, uvidíme, nechte se překvapit, zatím čus.